Já vám přeji krásný den u dnešního živého vysílání na téma, jak jednat s negativním rodičem, když vás nějakým způsobem vysává, když vám odebírá energii a vy přesto víte, že ho nechcete vyloučit ze svého okruhu a chcete s ním být v kontaktu. Takže jako vždycky já počkám, až se připojíte, až mi napíšete, že mě vidíte a že mě slyšíte, a poté bychom si řekli pár důležitých slov k tématu, které tíží mnohé z vás, alespoň podle toho, co mi píšete. Takže pevně věřím, že vás dnešní vysílání nějakým způsobem obohatí. Ještě bych ráda dodala, že není jenom pro lidi, kteří nějakým způsobem řeší negativního rodiče, může to být jakýkoliv člen rodiny, s kterým prostě v kontaktu nějakým způsobem zůstat chcete, i když máte pocit, že vám ten kontakt vůbec neprospívá. A samozřejmě lze tyto pravdy stáhnout i na jiné vztahy, kde prostě víte, že se s tím člověkem vídat budete, že to je slušnost, nebo že prostě nemáte teď sílu na to ukončit s ním styky, ale zároveň byste chtěli nějakým způsobem z toho vyjít jinak, než jako vysátej šťovík. Takže pokud máte ve svém okolí nějaké příbuzné, který vás takto energeticky ničí, tak určitě je toto dnešní vysílání právě pro vás. Já bych chtěla pozdravit Marušku, chtěla bych pozdravit Ivetu, Editu, Adrianu, chtěla bych pozdravit Janu a vás všechny ostatní, kteří se postupně připojujete k dnešnímu živému, výjimečně dopolednímu sobotnímu vysílání. Omlouvám se. Takže ještě chvilinku počkám, minutku necelou, a potom bych začala s tímto tématem, které se týká mnoha a mnoha z vás. Ještě tedy bych vám řekla informaci, že dneska ve 3 hodiny tady na stránce Detoxikuj život proběhne další vysílání přípravky Detoxikuj život a zítra bude poslední díl přípravky Detoxikuj život, kde si řekneme pár informací, které vás můžou na této cestě, pokud jste ji se mnou začali, navést zase o kus dál. Jinak tedy já ještě jednou všechny zdravím, kteří jste přišli na dnešní živé vysílání na téma, jak jednat s negativním rodičem, když vám permanentně bere energii. Tak. Jak vůbec podobná situace vznikne? Co je příčinou toho, že když jdete třeba na návštěvu ke svým rodičům nebo k jiným příbuzným, nebo jste zkrátka s nimi v kontaktu, ať už telefonickém nebo osobním, tak se vždycky cítíte po ukončení tohoto kontaktu bídně. Cítíte se zkrátka jako někdo, kdo nic nedokázal, cítíte se jako někdo, kdo dělá každý krok špatně, cítíte se zkrátka na nic a máte pocit, že na vás neustále útočí otázky, jestli tohle vůbec máte zapotřebí. A samozřejmě hned za tímto pocitem se vynořuje takový ten pocit zodpovědnosti k tomu, že to jsou vaši příbuzní, anebo rodiče, nebo zkrátka lidé, které ve svém okolí mít musíte, i když vnímáte, že mají na vás neprospěšný vliv. Rodiče, kteří nejsou se svým životem v souladu, tak netuší vůbec, co je pro ně dobré. To je základní uvědomění. Jinak bych ještě chtěla říct na úvod tohoto vysílání, že budu používat tedy tezi rodiče, ale platí to opravdu pro všechny příbuzenské vztahy a i pro vztahy, které zkrátka teď nemůžete opustit a jsou pro vás z vašeho subjektivního pohledu neprospěšné. Tak jenom, aby nedošlo k omylu, že opravdu myslím jenom rodiče, vztahuje se to na všechny osoby v našem příbuzenském okruhu a i v jiných okruzích, pokud ty osoby tam zkrátka teď musí být. Takže rodiče, kteří nejsou v souladu se svým já, tak vůbec netuší, co je pro ně dobré. A většinou je u nich společný znak, že jsou totálně odpojeni od své podstaty.
oni v sobě vlastně pěstují a mají zakořeněné mylné přesvědčení, že přesně vědí, co je pro jejich děti dobré. A potom si chtějí svoje sny, které dávno a dávno zapadly prachem a nestihli je prostě uskutečnit, nestihli nějakým způsobem na nich zapracovat, tak si je zkrátka chtějí realizovat prostřednictvím svých dětí. A vytváří si o těchto dětech nějakou pseudopředstavu, které zkrátka věří. Jenže paradoxem je, že žádní rodiče, to znamená ani já, ani vy, svoje děti takto neznají, protože každé dítě na tomto světě je naprosto jiná originální bytost. Jo? Máme jiné přání, máme jiné talenty, máme jiné sny, máme jinou cestu a každé to dítě je úplně jiné a každé to dítě, ať už se projevuje směrem ven jakkoliv, má prostě v sobě věci, o kterých nevíme. Jo? A pokud my se nějakým způsobem chováme i v běžných situacích k tomu dítěti s malinkým despektem nebo nadřazeností, tak nám to dítě ani nemá chuť, anebo ani nemá potřebu, anebo ani nemá sílu nám o těchto věcech říct. Ale to neznamená, že v něm uvnitř zkrátka nejsou. Také je pravdou, že naše prostředí, které kolem sebe máme, v době, kdy ty děti vyrůstají, nás ovlivňuje. A těch hlavních 5 až 7 osob, které se kolem nás nejvíc motají, nemusí ani fyzicky. Stačí, že jsme s nimi nejvíc v kontaktu. Tak z pohledu toho, jak se naučíme myslet a jak budeme nakládat celý život se svou energií, mají na nás rozhodující vliv. To znamená, že dlouhodobým působením určité osoby začneme ten její přístup, její názory, její komunikaci a její chování vnímat jako naprostou normu. Což může být v nějakých případech velmi inspirující a motivační a naopak v nějakých případech to může být destruktivní. A potom záleží na tom, jaká bytost s takovýhlemi lidmi vyrůstá, jak ta bytost to zkrátka zvládne, jakou má vnitřní sílu a jak se dokáže vůči tomuto tlaku vyhranit anebo z něj i utéct. My začneme v určité chvíli dostávat rozum, nabíráme vlastní zkušenosti a můžeme si vybrat svoji cestu. Máme volbu. A tam se právě ukazuje takový ten vrozený potenciál našich jakoby osobností nebo bytostí. Protože třeba příklad, dvě sestry vyrůstají s otcem alkoholikem, jedna sestra celý život poté pije a vlastně tvrdí, že to ani jinak s ní dopadnout nemohlo, když v tom vyrostla. Druhá sestra bude zapřisáhlou abstinentkou a bude tvrdit, že přece nemůže pít, protože v tomto prostředí vyrostla. To samé je se školou, jo? Že třeba rodiče neměli žádné vzdělání, opravdu jako se tam neukazovaly peníze, nebyla tam hojnost a rodiče si pořád stěžují na tu tvrdou realitu, která nikam nevede. A vnukli těm dětským bytostem to samé přesvědčení. To znamená, že z nich nic nebude, nebudou mít peníze a musí se s tím smířit. Proč potom jedna bytost vystuduje 2 vysoké školy a začne na sobě makat s tím, že nikdy takto dopadnout nechce a druhá bytost pokrevní dopadne úplně stejně jako rodiče s tím, že ani jinak dopadnout nemohla, protože celý život vyrůstala v tomto prostředí. Tady totiž v této chvíli se to láme, protože pro někoho je negativní a neprospěšný postoj rodičů obrovskou motivací a chce všem dokázat, že to prostě bude jinak. Jo? Chceme dokázat opak, chceme prostě jít za naším cílem a tyto lidi většinou nic nezastaví. Pak je tady ale druhá skupina lidí, pro které je tento negativní postoj rodičů a jejich životní styl naprosto destruktivní a oni vlastně nemají sílu se z toho vymanit a spadnou do podobných kolejí. To znamená, že ten jejich život se potom odvíjí velmi podobně a i když tito lidé vědí, že takto žít nechtějí, že je to nenaplňuje, že jim to vadí, tak nemůžou jaksi najít ten impuls anebo tu sílu se tady z toho začarovaného okruhu dostat ven.
My, když jakoby vyrosteme, ať už jsme na jakékoliv této straně té barikády, tak si velmi často pokládáme otázku, jak můžeme naše negativní rodiče změnit. Protože pokud na nás takto působí i v dospělosti, tak ať už jsme něco dokázali a jsme v té první skupině, anebo ať už vlastně kopírujeme ten jejich neprospěšný život a jsme v té druhé skupině, tak obě tyto skupiny, obě tyto bytosti velmi dobře vnímají, že ti rodiče nejsou pro ně přínosem. To znamená, i když nemáme třeba sílu se z toho vzoru vymanit, tak stejně cítíme, že přínosem pro nás nejsou. Může nám, i když třeba tatínek pracuje tvrdě rukama a bere minimální mzdu a pořád si stěžuje a přitom půl platu prokouří a jeho syn dělá vlastně to samý, tak stejně ten syn, když tam jde na návštěvu, tak při těch řečech toho otce se necítí dobře a těší se, až prostě za sebou zavře dveře. Takže tu negativitu vnímáme, ať jsme v jakékoliv pozici a vadí nám. A potom opravdu je většinou takovou naší misí, že chceme ty rodiče nějakým způsobem zkrátka změnit. Jenže změnu musí člověk chtít sám a k tomu, aby ji chtěl, si musí nalít opravdu čistého vína a přiznat si, že nežil v pravdě. Pro ty lidi, kteří mají valnou většinu života za sebou, je toto prostě nepřípustné, tudíž oni se nedokážou psychicky z tohoto vzorce vymanit a i když cítí, že něco může být jinak, protože mají vlastně zrcadlo nastavené třeba od potomka, který něco opravdu dokázal, který vydělává peníze, který dává velikou přidanou hodnotu mnoha lidem, tak oni pořád jakoby to nechtějí uznat a snaží se to schazovat. To znamená, potomek, který také jakoby nic nedokázal, tak mu říkají, že je k ničemu, že věděli, že tak dopadne, že věděli, že bude mít bídu, že mu to říkali už v dětství. A potomek, který něco dokázal a někam se jakoby svojí vnitřní silou vyhrabal, tak vlastně slyší to samé jenom v bledě růžovém. Jo? To znamená, že vlastně poslouchá o tom, že ten jeho úspěch je dočasný, že určitě se jako něco stane, že o peníze, které vydělal, o ty, že přijde, partner, že ho opustí, že nemůže mít šťastnou rodinu a tak dále. Takže vlastně nezávisle na tom, co ty děti dokáží, tak pořád vnímají ten negativní přísun energie od těch rodičů nebo od toho rodiče, který není schopen toto zastavit, který v tom jede celý život a není schopen se z toho vymanit. Jejich negativní pohlížení na tento svět je příčinou toho, že oni tvoří skrze svoje myšlenky, pocity a činy pořád dokola negativní situace. To znamená, že pokud takový třeba tatínek je ještě v práci, ještě není v důchodu, tak vlastně pořád dokola říká, že mu nepřidají peníze, že nedostane odměnu. Samozřejmě on tomu věří. To je takové to skryté proroctví, o kterém já jsem mluvila už v mnoha videích. Pokud jste je neviděli, já vám pak dám linky k tomuto záznamu živého vysílání. Ale jde vlastně o to, že on si utváří svoji realitu. A tím, že si vytváří tuto fiktivní realitu, které on ale věří, tak se ta realita stává tou, kterou žije. Takže on opravdu nedostane přidáno. Pokud si k tomu hned poté přidá že, jako tezi, že to věděl a že zase bude mít prdlajs, no tak bude mít prdlajs. A tyhle lidi vlastně v těchto těch linkách pořád pokračují a pořád se v nich celý život točí, což je velmi, velmi psychicky náročné, ale i pro ně, protože oni vnímají, že jim není dobře, ale jsou už tak daleko na té negativní cestě, že to nedokáží zastavit, protože by si museli přiznat, že celý svůj život žili v nějaké pseudoiluzi, kterou oni mohli vlastním rozhodnutím změnit. A to je pro ně tak strašná představa, že by vlastně zjistili, že si ten život pokazili sami, že se snaží do poslední chvíle si udržet tento negativní postoj pro celé širé okolí. Bohužel to jejich přesvědčení, které v hlavách prostě mají a o kterém se neustále pořád dokola utvrzují,
se stává jejich objektivní realitou. To znamená, oni něco očekávají a ono se to stane. Nic jiného tam mezi tím není a nejsou schopni to opustit. Tyto lidé mají v sobě obrovský boj, o kterém jsem před chvílí mluvila, protože si opravdu nechtějí připustit, že žili dlouhé roky ve lži. Je to pro ně natolik těžký a natolik jakoby šílená představa, že by vlastně si museli připustit, že si toto vytvořili sami, že to nikdy neudělají a budou raději celé rodině a celému okolí strpčovat život jejich poznámkami, i když v určitém bodě už jim ani nevěří. Já si vzpomínám na jeden příběh mojí klientky, která vyšla opravdu z nuzných poměrů, kde tedy byla úplně od malička konfrontována s tím, že nebude nikdy nic mít, muži ji budou zneužívat nebo mlátit, nebude mít peníze, nebude mít vzdělání, bude ráda, když bude někde pracovat jako prodavačka a v tomto opravdu nastavení, které bylo krajně neprospěšné, ona vlastně vyrostla. A v 18 letech potkala naštěstí nějakého teda přítele, který nějakým způsobem pro ní byl obrovskou inspirací. On byl starší a ukázal jí jakoby jinou cestu, takže ona se od té rodiny de facto na chvíli odstřihla, odpojila, vystudovala vysokou školu a začala pracovat na dobře placeném místě. A potom začala vlastně navazovat kontakty s těmi rodiči, kteří samozřejmě chyběli. No a vyprávěla mi, že jakkoliv tam jezdila, vozila jim dárky, snažila se jim finančně pomoct, protože rodiče opravdu byli na minimálním mzdě a pořád vlastně s takovým tím filtrem, že každý, kdo není na minimálním mzdě a kdo nemá vlastně bídu nebo chudobu, tak musí někde krást, tak oni vlastně jí to měli spíš za zlý, že se někam dostala a pořád jí teda říkali, že to je dočasný, že o to přijde a tak dále. A ona pořád jako jezdila, pořád jim něco dávala. A stalo se to, že její maminka měla velmi vážnou autonehodu a skončila na vozíku, kdy jí teda bylo řečeno, že jediná možnost, aby se zase postavila, tak jsou nějaké extrémně drahé rehabilitace, které pojišťovna neplatí. Takže ona ji začala vlastně platit. A ta maminka se teda za rok postavila na ty nohy. Stálo to neskutečnou tenkrát částku peněz a ani po tomhle nedokázali, jako ti rodiče, to vám říkám jenom jako příklad, abyste se přestali snažit o tuto cestu. Jako z toho vyjít a říct prostě, že se mýlili, že to může být i jinak. Jo? I když jako ona v jejich očích prý tu vděčnost jako četla, tak ta maminka nikdy nebyla schopná to jako překonat a pořád, i když jako se na ní těšila, i když jakoby samozřejmě z toho měla radost, tak vždycky pustila nějakou jízlivou poznámku typu, no jo, ty si to můžeš dovolit, ale Bůh ví, jak dlouho a tak dále. Jo. Takže jenom vám chci říct, jakou obrovskou sílu mají přesvědčení, v který žijeme celý život. Chtěla jsem vám říct takové hlavní tři body, jak se k těmto lidem chovat, aby vás to neničilo, vás to nevysávalo a zároveň jste opustili snahu tyto lidi předělávat. Nemá to smysl. Pokud prostě s nimi chcete mít nějaký styk, nějakou vazbu, pokud se necítíte na to vlastní rodinu jakoby zavrhnout, protože prostě pro nás jsou tyto vztahy důležitý, i když se na té návštěvě třeba dobře necítíme, tak zkuste následovat ty tři typy, které vám nyní řeknu a uvidíte sami, jestli se ta vaše jakoby cesta změní v tom, že alespoň nebudete energeticky vysátí, ale budete to brát jako návštěvu za lidmi, kteří vám nějakým způsobem dali život nebo jsou pro vás jinak důležití, bez následků na vlastní psychice. Takže ten první bod je, chovejte se podle toho, jací jste vy a přestaňte očekávat jiné chování od rodičů a očekávejte od nich to chování, které koresponduje s tím, jací jsou oni.
To je o tom předělávání, protože takovéto vzájemné hašteření nebo výměna jízlivostí ta nikam nevede. Vy se chovejte tak, jak to vnitřně máte nastavené vy, a za každou cenu tuto linku udržte, i když k vám rodiče se nebudou chovat dobře, budou k vám jízliví, budou k vám nepříjemní. Spolkněte to, protože oni se opravdu můžou chovat jenom podle toho, jací jsou oni. A pokud takoví jsou, a pokud už nyní dokážete přijmout tu realitu, že jiní nebudou, pokud se oni proto nerozhodnou, tak stejně nemáte jinou šanci, než buď se chovat podle toho, jak to máte vnitřně vy, to znamená v klidu a v pohodě, s nadhledem, s tím, že je přijímáte takový, jací jsou, anebo máte možnost se s nima nějakým způsobem neustále dohadovat, ale stejně to nikam nepovede. Takže to je první bod, který hodně pomáhá, pokud se odmotníte od těch emocí, budete se chovat podle svého nejlepšího svědomí a budete respektovat a tolerovat. Pozor, to neznamená souhlasit to, jak se chovají vaše rodiče. Druhý bod, který je velmi důležitý, je vybudovat si kolem sebe okruh osob, který vás bude neustále inspirovat a pozvedávat. Pokud rodiče jsou nyní v tom okruhu těch 5 nejbližších osob, s kterými se stýkáte, tak je to pro vás destruktivní. Prostě to vás vysává a to málo kdo ustojí. Takže bylo by opravdu fajn si vybudovat takový okruh těch alespoň základních 5 osob, u kterých nacházíte inspiraci, u kterých nacházíte motivaci, s kterými můžete trávit čas, můžete si s nima telefonovat, můžete být s nimi v jakýmkoliv kontaktu, který vás nabíjí, a ty rodiče jakoby jemně přesunout do toho okruhu, který je až za těmito osobami. To znamená, aby ten jejich energetický vliv nebyl pro vás natolik neprospěšný a nezdravý. Velmi často se to děje v případě, kdy dospělí lidé z pohodlí anebo z odmítání vůbec přijetí zodpovědnosti za svůj život zůstávají u rodičů bydlet. Rodiče jsou tyto negativisti a neustále každý den jim vlastně určují díky jejich přesvědčením ty jejich životy. A tito lidé se cítí špatně, jsou vysátí, jsou v depresi, jsou unavení, nevědí, jak z toho ven, ale pořád dokola říkají, že se nemůžou odstěhovat, že by to sami nezvládli a tak dále. Zvládli. Pokud nějakým způsobem žijete v jakékoliv neprospěšné situaci a vnímáte ji každý den, tak udělejte krok z tohoto začarovaného kruhu ven, protože ono vás to stejně donutí. Ono to dlouhodobě nejde vydržet, alespoň to nejde vydržet tak, abyste mohli mít tu psychiku zdravou a stabilní a abyste mohli nějakým způsobem ten život mít naplněný a prostě plnohodnotný. Takže pokud už nestojíte o to jenom přežívat, ale chcete svůj život vzít do vlastních rukou, tak popřemýšlejte, jak negativní příbuzné nebo rodiče dostat z kruhu, který je nejtěsněji u vás, do toho dalšího okruhu. To vás energeticky velmi povzbudí a hodně vám to pomůže. A třetí bod je, neměňte nikoho, kdo zatvrzele věří svojí pravdě. To znamená, přestaňte jakoby rodičům oponovat a konfrontovat je s vašimi výsledky. Oni je vidí. To znamená, pokud vám říkají, že nikdy nic neměli a vy taky nic mít nebudete a vy se chlubíte tím, že máte výplatu už dvojnásobnou a že vám někdo přidal nebo že jste si mohli dovolit něco, co si rodiče nikdy nemohli dovolit, protože se snažíte tu svoji sebehodnotu nějakým způsobem navýšit. Vykašlete se na to. Oni to rodiče velmi dobře vědí. Oni velmi dobře cítí, kam jste se dostali. Oni dokáží vnitřně posoudit, že jste na tom lépe. A to, že to nekonfrontuje s tou jejich představou, nekoresponduje s tou jejich představou, to, že měli o vás jiné představy, to je pro ně prostě natolik komplikované a bolestné, že prostě nahlas to říkat nechtějí. Ale neznamená to, že to nevidí, že to nevnímají. A čím víc vy budete v klidu,
Čím víc vy budete je soudit a chtít předělávat, tím více bude dít to, že buď nastane scénář A, anebo B. Scénář A je, že zprvu ti rodiče budou do vás šít ještě víc, protože oni potřebují si přiživit tu negativitu a chtějí toho člověka nějakým způsobem dostat do úzkých. Pokud se jim to nepovede, tak většinou poté rezignují a nechají toho. Ale je tady možný i scénář B, kdy vlastně oni velmi rychle pochopí, že v této energii nebudete pokračovat a tím, že vy nebudete reagovat na ty jejich poznámky a vždycky změníte nenásilně téma na něco, co je úplně, teď se vám to může zdát zbytečné, jako co, nevím, ideální je teda nemluvit o jiných lidech, protože tito lidé si na každém něco negativního najdou, takže můžete mluvit o úplně neutrálních tématech, jako je počasí, film, který jste viděli a tak dále. Je dobré i cílit na zájmy těch rodičů a opravdu se úplně vyvarovat názorů a hodnocení jiných osob. Takže pokud máte ve svém okolí podobné příbuzné nebo rodiče nebo jiné lidi, vyzkoušejte tuto cestu, vyzkoušejte tuto taktiku. Já budu ráda, když mi do komentářů napíšete, jakou máte zkušenost s podobnými lidmi, protože je vás opravdu mnoho, kteří touto zkušeností procházejí a kteří mi píšete. Takže budu ráda, když něco nazdílíte i pro ostatní, protože každý váš jeden maličký krok může povzbudit další lidi kolem vás. Tím se tvoří ta prospěšná kolektivní energie, o kterou tady v projektu Detoxikuj život jde primárně. Mějte se krásně, děkuji, že jste přišli na dnešní živé vysílání a budu se na vás těšit ve 3 hodiny u pokračování přípravky Detoxikuj život. Mějte se hezky.